jestli jsem na filmové léto tak trochu nadával, tak na podzim se naopak velice těším a teď vám doporučím několik snímků, které si rozhodně nesmíte nechat ujít. Ten podzim je totiž kromě nejrůznějších velkofilmů, blockbusterů, eh, nabitý taky těmi snímky, které budou usilovat o Oscary, takže snad můžeme hovořit o nějaké alespoň potenciální kvalitě, která se na nás eh, teď v následujících dnech a týdnech bude v kinosálech valit. Takže pojďme na to, 10 nejzajímavějších filmů do konce roku 2018 v českých kinech. Jestli ale mluvím o kvalitě Oscarových filmech, tak ten první typ rozhodně Oscarovým snímkem nebude. Bavíme se samozřejmě o e, Predátorovi evoluci od Shayna Blacka. Tenhle ten snímek navazuje na dosavadní predátorské filmy, takže pravděpodobně tušíte, co máte očekávat. Šmejc ve smíru se vrátil a samozřejmě u toho bude e, tlupa e, téměř bezbraných pozemšťanů, kteří si musí e, s tím mimozemšťanem, v, v tomto případě se skupinou mimozemšťanů, e, nějakým způsobem poradit. E, snímek e, napsal a zrežíroval Shane Black, od kterého jste mohli vidět třeba správný chlapy, uh, Kiss Kiss Bang Bang, Iron Man a a samozřejmě taky napsal scénáře k takovým klasikám, jako je smrtonosná zbraň a nebo poslední scout. Potom další snímek, Star is Born, je to režijní debit, režijní debit, jak se sakra ten herec jmenuje, Bradley Cooper, jasně, Bradley Cooper, znáte ho určitě jako hlas Rocket Raccoona, nebo ze spousty Oscarových snímků, kde opravdu usiloval o ty mety nejvyšší, tentokrát si pustili i do režie, natočil remake vlastně snímku o starnoucím muzikantovi, který býval kdysi velkou rokovou hvězdou, nebo folkovou v tomto případě trošku hvězdou, teď už je maličko zazenitém, alkohol, možná trošku drog, ale v jednu chvíli se zajde do baru, vidí tam krásné vystoupení, mladé zpěvačky, ta zpěvačka se mu samozřejmě líbí, ale zároveň v ní taky cítí její velký talent, proto se ji rozhodne vzít pod svá křídla a následně tedy vidíme ten jeho další propad do hlubiny a naopak naopak ten vzestup té mladé nadějné zpěvačky, což potom mezi sebou drtivě nepříjemně koliduje, protože ti dva spolu mají blízký vztah. Tu zpěvačku si v tomto případě zahrála Lady Gaga, takže takže pochopitelně mohla naspívat všechny ty svoje party a podle dosavadních ohlasů z festivalu uh, Lady Gaga nejenže velice dobře uh, zpívá, ale taky velice dobře hraje a opravdu by se mělo jednat o jednen, uh, jeden z nejvýraznějších snímků letošní Oscarové sezóny, který rozhodně bude o Zlatou sošku nakonec bojovat. Uh, jdeme na třetí doporučení a to je opět Oscarový film, v tomto případě First Man, uh, další snímek Demiena Šezela, který dostal Oscara za La La Land. Předtím natočil výborný eh, Vypleš, což byl film, který taky eh, bodoval na Oscarech eh, minimálně za roli pro J.K. Simonce, ale to už je minulost. Pojďme k First Manovi. V tomhle tom snímku se vrátil ke spolupráci s Ryanem Reynoldsem. Ne, kecám Ryan Reynolds, Deadpool, tohle je eh, samozřejmě ten druhý Ryan opět Totální výpadek paměti, za chvíli mi to tam naskočí. Točí společně snímek o výpravě na měsíc Neil Armstrong letí na měsíc a dozvídáme se, co všechno musel obětovat proto, aby vlastně se na ten měsíc mohl dostat, jakým způsobem trpěl jeho osobní život, jakým způsobem vlastně musela jeho žena vystát tu jeho snahu o to dobytí měsíce. Vidíme tam, a neměl by to být zároveň klasický životopisný snímek, ale spíš film o té jedné konkrétní misi, o, tom, o té lidské snaze dostat se na měsíc. Ten herec se samozřejmě jmenuje Ryan Gosling. Tak a budeme pokračovat v opět nebo stále v takovém řekněme lehce oscarovém duchu, i když tohle je spíš snímek pro širé masy, kde by teoreticky mohl bodovat představitel hlavní role, protože se opět jedná o životopis. Tentokrát si bavíme o snímku Bohemian Rhapsody, což je životopis kapely Queen a Freddyho Mercuryho. Tu hlavní roli tady stvárnil Rami Malek, kdy si dávno to vypadalo, že by tam mohl hrát tu hlavní roli Sasha Baron, Cohen. Ten se ale nepohodl s tvůrci, protože chtěl zobrazit hodně intenzivně i takové ty temnější stránky Mercuryho života. Nicméně do toho snímku jsou zapojeni i přímo členové kapely Queen a chtějí ten snímek pojmout jako velkolepou muzikálovou oslavu kapely Queen. Takže především fanoušci této kapely, jejich písniček by si měli přijít na své. Pokud jste viděli trailery, tak pravděpodobně tušíte, co nás čeká. Opravdu se zdá, že půjdeme od čísla k číslu bude to velko lepé plné velkých gest. Vypadá to jako hodně příjemná zastávka v kině. Těšíme se. No a další zastávka v kině by taky mohla být hodně příjemná. Jsou to fantastická zvířata dvojka Grindelwaldovi zločiny. Grindelwald je ten strašlivý černokněžník, kterého v minulém filmu hrál Colin Farrell a nakonec se tedy proměnil pozor, spoiler, pokud jste neviděli ten první film, proměnil se v Johnnyho Deppa, ale to už pravděpodobně dá Dávno víte, viděli jste to v trailerech. Grindelwald je v té heri, v mytologii Harryho Potra odvěkým soupeřem a zároveň, zároveň nejbližším přítelem čaroděje Brumbala. Jejich osudy jsou velice úzce provázané. Vlastně celá ta pentalogie fantastických zvířat se bude točit kolem toho vzestupu a pádu čaroděje Grindelwalda. V tomhle tom druhém snímku potkáváme tedy mladého Brumbála, kterého stvární Jude Law. Podíváme se zpátky do Bradavic a taky se podíváme do Paříže, což tentokrát bude vlastně hlavním místem konání toho nového příběhu. Opět se taky vrací Mlok Scamander v podání Tommyho Redmayna, aby který, který přichází na scénu proto, protože sám Brumbal nemůže proti Grindelwaldovi zakročit a tak povolá do zbraně právě svého e, starého studenta Bloka e, Scamandra. A Redmain samozřejmě není tom, ale Eddie, dneska mi ty jména vůbec nejdou, tak mi to pořádně v komentářích vytmafte. E, jdeme dál, Creed 2. E, málo kdo čekal, že po letech filmu s rokem e, nás může tahle ta série ještě překvapit, ale stalo se, když když snímek Creed vlastně se nesoustředil na samotného Rockyho, ale na jeho nového učně, mladého Adonise Creeda, což je nepřekvapivě syn jeho starého přítele Apollo Creeda. Mladého Creeda si zahrál tenkrát Michael B. Jordan snímek, natočil Ryan Coogler, který předtím natočil dobře hodnocený snímek Fruitvale Station, následně natočil ještě líp hodnoceného Black Panthera, takže opravdu vidíte, že ten tým zatím prvním filmem byl silný. Snímek sklidil velkou chválu a teď se tedy na nás chystá dvojka. Bohužel ten tvůrčí tým se maličko rozpadl. Kugler je logicky zaměstnaný Black Pantherem. Za kameru tedy si postavil jiný mladý nadějný režisér. Uvidíme, jestli bude podobně zdatný. A opět se budeme štourat v minulosti, jako v tom předchozím snímku. Tentokrát se vrátíme k Rokimu 4 a k Ivanu Dragovi, protože se mladý Adonis postaví proti Dragovu synovi, tedy proti synovi vraha svého otce. No, to bude nejspíš docela hutný zážitek, alespoň doufáme. Kdyby ne, tak snad alespoň ty boxerské scény budou opět stát za to, ale pojďme už na další snímek. Ten natočil Steve McQueen, od kterého jste mohli vidět hlad tud 12 let v řetězech, všechny tyhle ty lety, všechna tahle ta hutná, drsná, nepříjemná dramata. A Steve McQueen si pravděpodobně, řekl, že už té deprese má dost a rozhodl se natočit něco příjemnějšího. S ním se jmenuje Vdovy, je to heist movie, ty trailery napovídají, že by to měl být opravdu svěžný thriller a točí se kolem skupiny Vdov, které byly vdané za kriminálníky, vykradač Bank, kteří teď dluží peníze e, mafii, ale protože jsou mrtví, tak nemůžou zaplatit a mafie je neobl neoblomná a chce ty peníze po těch vdovách. Těm vdovám tedy nezbývá nic jiného, než vzít rozum do hrsti a sami se musí pokusit o vykradení banky. E, to obsazení toho filmu je opravdu nabité, dámy jsou v čele s Vailou Davis, e, pak tam třeba Michelle Rodriguez v pánských rolích, například Liam Neeson, jsou tam další a další koukněte se na trailer, uvidíte tu ohromnou plejádu herců, Zatím není úplně jisté, jestli ten snímek bude jenom zábavný, nebo taky bude pokukovat po Oscarech, ale rozhodně to vypadá na dobrou, poctivou, dospělou, podzimní filmovou zábavu v Dovi. Těšte se. No, pak je tady něco podstatně barevnějšího, šílenějšího. Je to Aquaman, eh, nový snímek od DC Films, eh, který by měl napravit vlastně tu nepříjemnou reputaci, kterou si po povedené Wonder Woman eh, DCčko zase způsobilo tou hodně, hodně nepovedenou eh, Justice League. Z Aquamena jsme zatím mohli vidět první trailer během letošního komikonu. Ten film vypadá opravdu barevně, bláznivě. Parají tam nejrůznější hlášky, které minimálně podle mě až tak dobře do, do toho snímku nebo do těch upoutávek, které jsme zatím viděli, nesedí. Ale tak uvidíme, třeba si to v tom výsledném produktu snímku filmu sedne. A stejně tak si úplně nejsem, minimálně opět sám za sebe jistý, co vlastně říkám na všechny ty digitální efekty toho podvodního světa. Opravdu to tam vypadá hodně plastikově, hodně uměle, ale snad ten dobrodružný duch a ta režie Jamesa Vana, od kterého jsme mohli vidět Rychle z zběsile 7, So, vzajtí démonů, jedničku, dvojku a všechny ty možné další hororové filmy, tak snad. Tenhle ten tvůrčí tým v čele s tím Jamesem Vanem nám přinese Zajímavé dobrodružství, které jako diváci v kinech oceňme. Uvidíme, minimálně to vypadá jako hodně velký risk a hodně velký vabank. E, něco takového se v kinech jen tak nevidí. A něco podobného by se dalo říct i o dalším snímku, ten se jmenuje Smrtelné stroje. Scénář napsal spolu se svými tradičními kolegyněmi z Hobita z Pána Prostenu Peter Jackson, ten zároveň ten snímek produkuje, ale v tomhle případě ten film nerežíruje, tu režii svěřil svému dlouholetému kolegovi, začínajícímu režisérovi, který dostal obří rozpočet a podporu celé novozelandské vety, aby natočil tady smrtelné stroje, což je postapokalyptická science fiction natočená na motivy knižní série a v té knižní sérii funguje svět budoucnosti na modelu takzvaných trakčních měst. Celá planeta je víceméně zdevastovaná a veškeré nebo zbývající lidské zdroje nebo Zdroje surovin, zdroje materiálu a tak dále jsou schromážděné v jednotlivých městech. A aby se ta města k těm zdrojům dostala, tak jsou postavená na kolečkách, pronásledují se navzájem po těch obřích holých pláních a ta obří města požírají jedno druhé. Tedy samozřejmě většinou ta větší města po Pardon, požírají ta menší města uh, a ten minimálně z traileru to vypadá opravdu šíleně. Je tady reálné riziko, že by z toho mohlo být hodně digitální guláš, tak snad se tomu vyhneme, snad se tvůř, uh, tvůrcům podaří. Celý ten koncept nějakým zajímavým způsobem ukočírovat. Samozřejmě, uprostřed toho štíleného světa bude vyprávěný příběh mladé lásky, dávné zrady a tak dále. Je to taková ta Young Adult Science Fiction klasika, tak snad nás tvůrci dovedou něčím překvapit, ale už proto vyobrazení toho obřího postapokalyptického světa si myslím, že tenhle ten snímek stojí za naši pozornost. No a poslední snímek v této desíce, který rozhodně musím doporučit, je Spider-Man Into the Spider-Verse. Je to animovaný snímek, ve kterém jako hlavní Spider-Man tentokrát nevystupuje Peter Parker, ale Miles Morales, takový ten mladší Spider-Man hispánského původu, který začal být populární v komiksech v posledních letech. Co je ale na tom snímku důležité, nebude to jediný Spider-Man filmu, jak už napovídá název Into the, the Spider-Verse, pardon. Into the Spider-Verse, tak se tady podíváme do několika paralelních dimenzí, nebo tady lépe řečeno je to naopak, Spider-Many Spider z těch několika paralelních dimenzí přicházejí do světa toho hlavního Spider-Mana Milese Moralese. Další klíčovou toho snímku, další postavou, další postavou tohoto snímku je Peter Parker z jiné dimenze, kde už ale to není mladý klučina, není to nadšený superhrdina, ale je to takový trošku znuděný, trošku břichatějící, fousatějící čtyřicátník, který už má toho pomáhání lidem plné zuby, ale ještě nakonec se rozhodne, že na stará kolena v úvozovkách pomůže tomu tomu mladému Spidermanovi, aby našel tu svoji správnou cestu. Vypadá to, že ten snímek bude opravdu plný humoru, plný nejrůznějších odkazů na Klasické komiksy, které ocení především spider dlouholetí čtenáři. A celé je to zabalené do takového krásného grafického hávu, kdy ten snímek není točený takovým tím klasickým pixarovským způsobem, ale spíš se snaží napodobovat grafickou podobu starých komiksů, kdy opravdu v některých momentech ten obraz působí placatě. V některých těch momentech vidíme takové ty jednotlivé tečky, ze kterých se skládají jednotlivé barevné plochy. Občas je tam objevují bubliny, cytoslovci, zkrátka dobře vypadá to celé vizuálně hodně zajímavě, takže Spider-Man Into the Spider-Verse, těšíme se, doporučujeme. Těch snímků, které na podzim vtrhnou do našich kin a budou budit velkou diváckou pozornost, je opravdu hodně. Možná by se dalo udělat celá top 20, ale to by tohleto video bylo naprosto nekonečný a nikdo z vás by ho nedokoukal do konce. Takže je to na vás. Jděte dolů pod video do komentářů a sád zejte tam vaše typy. Tohle byla moje desítka, přispějte se svojí desítkou nebo se dvěmi, třemi filmy, které jsem podle vás naprosto zapomněl. Věřím, že třeba takový Venom padne mnohokrát. Takže tam typujte, doporučujte, ať všichni fanoušci na podzim vědí, na co mají do kina. Ten výběr je opravdu široký. Ode mě je to v tuhle chvíli všechno. my se mějte krásně, sdílejte nás, lajkujte nás a zůstaňte na příjmu, protože už brzo pro vás budeme mít připravené nějaké Další video. Mějte se krásně a čau.